Podle mě by ale média měly řešit ty počiny v rámci vize, které se vám povedly. Co asi největší úspěch podle mě je prevence při rakovině tlustého střeva, která je z nejčastějších. A možná ty bulvární novináři ani neví, že když se jdou nechat vyšetřit a mají to teď zadarmo díky vám, že vlastně je to díky vám, možná to ani neví. Já si myslím, že to neví určitě, protože si myslím, že málo který z těch bulvárních novinářů je takhle osvětově vzdělaný. S tím týmem jsme na tom 7 let spolupracovali, skutečně jsme udělali celou republikový pokrytí prevence rakoviny tlustého střeva a konečníku, čímž jsme snížili mortalitu asi o 7 000 lidí ročně. Takže to neví a my na tom budeme pracovat dál a to si myslím, že to je takový, jako na co jsem vlastně jako nejvíc hrdá, co se mi podařilo, protože se svou buldočí trpělivostí nebo takovou rasancí, nevím, tvrdohlavostí se mi to podařilo, to, co se profesorům nepodařilo desetiletí. Scepter je partnerem tohoto projektu, protože naše společnost si klade za cíl, aby lidé zůstali zdraví, jedli dobré jídlo, pili čistou vodu, dýchali čistý vzduch a také pomáháme lidem se stejnými cíli, jaké máme my. Rakovina tlustého střeva je z 99% způsobena ze špatného stravování. My se celosvětově snažíme snížit počet nemocných touto smrtelnou chorobou. Kromě prevence se samozřejmě věnujeme programům, které léčí pacienty s touto nemocí a snaží se tuto nemoc zastavit.